z Lake Louise z roku 2018 a podle mezičasu je rychlejší na docela úzkou stopu a jsme na další mezičasu, tam ztráta 0,6 sekundy a rychlost pouze 102,56. Ale si svůj postoj zcela jistě umí a teď je v cíli na pátém místě, tak se podívejte, z posledního mezičasu přišla o půl sekundy. Je tedy za Federiku Brňinovou a před ní jsou Tiplerová, Gutová Behramiová a také Sofia Godžová.